paní magistra Zuzana Bémová. Pan Tomáš Bříza. Pan Jiří Dohnal. Magistr Martin Duška. Pan Martin Farmačka. Inženýr Martin Horák. Magistra Ivana Hovorková. Magistr Tomáš Jileček. Děkuji. Inženýr Petr Jirava. Pan Josef Kocourek. Inženýr Ladislav Kos mladší. Pan Michal Kovařík. Doktor Petr Křiváček. Magistr Jakub Lepš. Doktorka Zuzana Malá. Pan Jan Mareš. Magistr Jan Meissner. Magistr Martin Muzikant. Pan Libor Pechman. Inženýr Ondřej Prokop. Inženýrka Irena Živnáčová. Inženýr Martin Sedeke. Inženýr Petr Souček. Inženýrka Radka Soukupová. Magistr Jan Stárek. Paní Marta Šorfová. Inženýr Václav Šmrha.
Inženýr Jiří Štiller. Pan Václav Tejko. Magistra Zuzana Ujheliová. Pan Robert Vašíček. Pan Libor Vrkoč. Doktorka Jitka Vidrová. Doktorka Šárka Zdeňková. Doktorka Kateřina Zelenková. Pan Luděk Zítka. A nyní složí slib paní Alžběta Šafránková. Nebyl těžký. Schváleno, pro nebyl nikdo, proti 6, zdrželo se 14 a nehlasovalo 18. Takže program nebyl schválen. Tak, poslední větu ještě paní Alžběto. Vzhledem k tomu, že program nebyl schválen, tak dnešní zasedání zastupitelstva končí. Děkuji vám za účast. Je to i ve schlebíčku.